Nazdar, vítejte u dalšího videa na kanále Games.cz. Já jsem Šárka, tohle je Pavel. Ahoj. A dneska si ukážeme nejnovější hit na poli hudebních her. Přesně tak, my totiž držíme prst na tepu doby a tak když jsme zjistili, že po všech guitar hírech a rockbandech a DJ hírech a hraní na bubínky a tak dále, konečně vyšla i hra, která může zaujmout žestové koňosféry. Protože představuje ten nejlepší hudební nástroj všech dob. Je to trombón. Je to trombón. Tak, Trombone Champ je hra, která skutečně simuluje velmi přesně hru na trombón. Já už jsem v ní absolvoval několik skladeb, jsem ale dalek toho se označovat za odborníka. Kromě teda toho hraní, ano. Tady můžete také sbírat kartičky, což je docela zajímavé, protože to hraní to je to hlavní masíčko, k tomu se dostaneme samozřejmě až na závěr. Ale pokud třeba jsou mezi vámi fanoušci žestových nástrojů, tak vás určitě potěší, že svým hraním tady můžete získávat takzvané tuty, což je herní platidlo. Zjevně tady můžete získávat i nějaké turdy, ale zatím nevím proč. A za ty tuty si pak můžete kupovat balíčky kartiček, na kterých jsou naše oblíbené zábavné faktoidy. Zábavné faktoidy předpokládám především o trombonistech, skladatelích a... A vidím, že z hovínek si můžeš stavět kartičky, které ještě nemáš. Tak nicméně tady Sergej Prokofiev byl známý svou konzumací hot dogů. Tak to je v skutku zábavný faktoid. Přijme tady třeba faktoid o náustcích a podobně. Že pokud jste se to toužili někdy dozvědět co nejvíc o trombónech, tak tahle hra je to místo, kde byste měli začít. Je tady taky svobodná improvizace, ta ale podle mě slouží především už pro pokročilé tromboniéry. Ale tak ukáž, zaimprovizuj, tak, Pavle. Tak si trochu zaimprovizujeme. Trochu si zaimprovizujeme. Dobrá. Koukám, že si můžeš odemykat i nějaké jiné hudební nástroje. To je velmi zajímavé, ale je to něco, k čemu jsem se ještě nedostal, tak... Trombonuj. Chybí tady ten doprovod, takže to není tak zábavný, jak by se na první pohled mohlo zdát. Ale zase si můžeš vychutnat ten čistý zvuk trombónu, tak jak to máme rádi. No hele, já si myslím, že to by k improvizaci asi stačilo. To stačí. Půjdeme teda k tomu hlavnímu, co Trombone Champ nabízí, a to je hraní skutečných... skladeb. A jsou to skutečné skladby, ano. Já doufám, že to jsou skutečné skladby. Můžeme tady třeba, protože já mám rád Německo, tak tady můžeme zkusit trap mix malé noční hudby. Ano, je to zhruba středně obtížná skladba a má hodně dudes. No, ale třeba Fury tam nemá skoro žádnou. Můžeme si tady přičít i další zábavný fakt, že tato serenáda byla napsána pro struné nástroje, ano. Ale my jsme přidali trombón a trapové bubny, protože Mozart by s tím určitě souhlasil. No takže tak pojďme na to. Pojďme na to. Světový rekord v největším počtu vlastněných trombónů... drží Mike Brass. Mike Žest. No, takové zásadní odlišnosti, které si můžete povšimnout, je fakt, že Trombone Champ vás nechá hrát i falešně, což většina ostatních hudebních her vás nenechá. Tam buď jako notu hrajete, nebo ne, ale hrajete ji vždycky čistě. A to byla nuda. To byla nuda, přesně tak. To nikdo nechce. Tohle je zábava. Já myslím, že by ses v orchestru nestratil, Pavle. Já myslím, že taky ne. Mohl bych jim třeba držet triangle. Já ani nevím, jak se na to dirigovat třeba, ale koukám, že to skoreť tam skáče docela pěkně, takže zřejmě odvádíš odpovídající výkon. Zajímalo by mě, jestli autoři Trombone Champu trombóny tak milují nebo nenávidí. Já myslím, že abys něčemu věnovala tolik lásky a péče, tak to musíš milovat. Zbláznění. Ale
A nejlepší na tom je, že ti může dojít dech, když budeš foukat příliš mnoho. Proto nedržím tlačítko myši, abych... Zuřivě klikáš. Ale zuřivě klikám. Je to takové ne. Diablo mezi simulátory hudebních nástrojů. Je to simulátor karpálního tunelu. Je dobojováno. Je dobojováno. No ale dostal to jsem, není vůbec špatné. Dostal jsem trojku. A 309 tutů. Tak si můžeme potom... si koupit kartičky. Výborně, výborně. To je fantastické. Tak ještě teda dal jednu skladbu. Ano, třeba... a na závěr si koupíme kartičky. Na závěr si koupíme kartičky, přesně tak. To je balet. No, tak výborně. To je zlou skáčka. Tak. Ano, je to z druhého aktu, ano, skáčka, ano. A je to okamžitě rozpoznatelné a má, je to nesmírně populární. A je tam hodně Fury, tak, což tením, protože je... předtím jsme měli velmi málo Fury. Tak teď to napravíme. Moje průměrné hodnocení je mech, takže... Já hlavně tuhle skladbu znám poměrně dost a nějaký v tom nepoznávám. Já ti potom dovolím, aby jsi to vyzkoušela sama. A myslíš, že tě přestanu kritizovat, protože zjistím, že hrát na trombon není žádná hračka? Mě by zajímalo, jestli třeba na tohle video se dívá někdo, kdo hraje běžně na trombón, pro koho je trombón jeho životem a ten by dokázal samozřejmě mnohem lépe posoudit. Podle mě takový lidé se na naše videa nedívají, protože hrají na trombón. No vidíte, že grafika je skutečně bohatá. Hlavně nás ta hra v úvodu varovala před zácnými jumpscary. A podle mě tato tancující slečna je ten jumpscare. A já mám skutku strach o své duševní zdraví. A o svůj hudební sluch. No, jaké další nevšední hudební nástroje bychom si dokázali představit? Já bych chtěla ten triangle. Hele, ale pozor, máš hodnocení B, no tak to není vůbec špatné. Super. No takže já ti tady takhle předám ovládací schéma. Aha, tak s tím můžeš si dokonce vybrat svoji vlastní... Hele, Zarathustra tam je. Zarathustra? Ballgame. Warm up. Farabe Tapatí, jo. To asi neznám. Můžeme zahrát kanadskou hymnu, ale možná ještě tím způsobíme jako konflikt. God Save the King. A nebo Beethovenovu pátou. Já si myslím, že máme čas úplně na všechno, takže... Tak ne, tak dáme na krásném modrém Dunaji. Se nepodívala, kolik to má hvězdiček. Vlastně nevím, jak se ve to skutečnosti ovládá. Existuje více než 9 písní, které obsahují trombón. Tady byl zábavný faktoid, ano. A tady... velmi překvapilo, že... ano, je to prohozené. Osa. Takže když chci jet... když chci jet... No. Když jsem chtěla jet nahoru, tak to jelo dolů, ale už jsem se s tím srovnala. Tvoje nejdelší kombo je 2 zatím. Mm-hmm.
Tvoje nejdelší kombo je stále 2. Já pořád doufám nějaký ten jumpscare. Jo, tečou slzy. Neříkám. Snažím se popadnout, ne. Dojalo tě to. Rozhodně, rozhodně. Jsem... jsem tak dojata. Tut. Tut. Jako, ale mám, mám aspoň D, já myslím, že na první hodiní trombónu to není vůbec špatný výsledek. Na to, že jsem se rozbrečela a nemohla popadnout do dech větší část skladby. Prosím, toho Zaratrustu. Ježiši, ale Julius Pučík a jeho Gladiátor March. Kde má, tady je Zaratrust. Uf. Ale to, má to jenom jednu hvězdičku v obtížnosti, takže doufám, že je tam jenom jedno dlouhé solo na trombón. Tisíce výrobců, tisíce pracovníků trvá jeden rok, aby vyprodukovali trombón. Skutku. Ano. Je to a co jednomu pracovníkovi? Tisíc let samozřejmě. Geniální záležitost. To bylo jako celý, ne? To se ještě nerozjelo. Ten verbal mě úplně ničí prostě. A to je vše. Fantastický, podle mě budeš mít tak Bčko. Ano. No tak. No tak. 274 tutů a to se ekonomicky nejvíc vyplatí. Jo, to je pravda, to je pravda. V rámci této herní ekonomiky... Nejkratší... Asi to je nejkratší, ne? No. 1,29, hele jenom. Longtail Limbo od Maxe Tundry. Maximalisty. Co se ještě můžeme zahrát? Skip to my room. Stars Spangled. No to je americká hymna. Fakt? Jo, to je Stars Spangled Banner. Pojďme. Trombony je příbuzný trumpety. Jsou to bratrance. Nebo sestřenice. Nebo sestřenice. Ta trumpeta. Ale ten trombon. Jestli tohle není hrobení hymny, tak už nic. Měli jsme si radši vzít tu Kanadu, ta by nám nic neudělala. Jsou přátelství. To byl ten jumpscare. To byl ten jumpscare, přesně. Dole. Kdyby tam není česká hymna. Kolik by asi měla Fury? Taková česká hymna. Moc asi ne, co? Kde domov můj, to je málo Fury. To je prostě jenom... Tak, počkej, tak ještě jednu poslední. Tkání, ano.
Trombón Fuerte. Kde to bylo? Dejme Kanadu. Pod Kanadu, tak ještě Kanadu, jo. Tak to uzavřeme to tou Kanadou. Tam je taky málo Fury. Ale je tam hodně dutu. Přemýšlím, jestli znám vůbec kanadskou hymnu. Oh, Canada. Our home and native land. True patriot love. Šárku, to ještě horší, než to trochu. True north, strong and free. From far and wide, oh Canada. God keep our land free, oh Canada. O Kanada. Tak to bylo v skutku nádherné. Bylo to. Až mě to znovu dojelo. Ne, to byl ten můj zpěv. Tady ti to Ačko měli dát. Takovej kousek. To ti měli teda dát. Takovej kousek. No, pojďme si otevřít kartičky. Pojďme si otevřít kartičky a zbytek už necháme na našich divácích, aby si hru pořídili. A zejména na našich posluchačích. A zejména i na protože našich posluchačích. Protože ti si museli šmakovat. Tak. Můžeme si koupit až 4, no tak. Tak bereme. Prosím, tento balíček nejeste. Tohle už máme. Polidora da Caravaggia už máme, no. Claude Debussy. Čekajte. Hot dog. Je zvýrazněný i u Claude Debussyho, jak jsou tam ty červený písmenka. Aha. A co Polidoro da Caravaggio, jaký ten měl vztah k hot dogům? To tady nepíšou. Hmm. Johann Sebastian Laibach. Gustav Mahler. To bude zřejmě nějaká součást trombonu. Ne, to byl předchůdce trombonu dokonce. To už taky máme. Ono tam těch... Designer aha, můžeš si nakreslit. Další Gustav Mahler. Max Tundra. To je ten, co složil ano, jednu z těch skladeb. Přesně tak. Vynikající. Poslední balíček. Al Grey. Rozvel Rad. Sergej Prokopjev. Dick Slide Hyde. Tak a co teda teďka můžeme udělat? Můžeš duplicitní kartičky proměnit v turdy a pak si z turdů postavit nějakou jinou kartičku. Pláchli jsme da Caravaggia do záchodu. A ty dostaneš ještě náhodné množství turdů. Aha. Mezi stem a dvěmi sty. Tak to si ale budeme moc postavit nějakou novou kartičku. No já doufám. Ano. Tak máme 500 hoven, takže... Teď můžeš... kliknout na nějakou náhodnou, podle mě. Ne. Jako na nějakou prázdnou pozici a postavit si. Kdo to asi bude? Nebo co to asi bude? Je to rímský Korsakov. Je to dokonce nějaká jako special kartička, vidíš, má prostě duhový okraje. Ale to mají všechny. To nemají, ne? Ano. Mají, počkej, ano. Moment. Všechny jsou měňavý. Aha, tak. No. Tak. Super. Tak to je nádhera. Já jsem si teda původně myslel, že podle počtu hoven, které se tam jako dávají dohromady, že to bude Bonovox, ale nakonec ten asi nemá žádnou jako spojitost s trombóny. No, doufám, že jste trombónově obohaceni a teď už jenom stačí popřát příjemný kulturní zážitek při hraní této hry. Je ta hra zadarmo? Není ta hra zadarmo. Není zadarmo. Není zadarmo. A je vlastně, jako, nechci říct drahá, ale mám pocit, že mě jako až zarazilo, kolik stojí peněz, takže... Dobře, ale přesto jsem si jistá, že toto video vás navnadilo dostatečně. Rozhodně.
Takže děkujeme, že jste se dívali. A vy určitě taky děkujete, protože něco takového jste ještě neviděli. Hrajte s námi a hrajte na trombón. Čau. Čau.